Jmenuji se Max. Měl jsem docela těžký dětství. Mámu jsem ani nepoznal a táta, který byl známý detektiv a proslavil se biznisem v Jižní Americe, byl zastřelený dealerem na ulici. Vyrůstal jsem sám, takže jsem měl dost času naučit se, jak to tam dole chodí. Dnes jdu konečně pomstít svého otce a rozstřílet tu dealerskou svini. Já jsem Max Payne Junior. Měli jsme dohodu, ne? A co se děje? Ty mě do pekle! Co to? Mas é só insegurança. Fui nessa capeste, os bico cansa. Expressa, é claro, cansa. Whisky neon, pouca luz, ela dança. Tô eu e meus demônios como sempre.